Ahoj, vítám vás u nového videa, no a dnešní video je zase Lotro Gameplay a začínám tam, kde jsem minule skončil. Čili to vlastně bylo tak, že jsem odezdal questy tady v Eglin Campu. No a dnešní jakoby plán v tomto videu je takový, že vlastně já se vydám nejdřív zde, tady vlastně splním těchto pár questů, pak se vlastně přesunu tady, tady vlastně udělám jeden ten epic quest plus vlastně jakoby další, které tady budu mít, potom se vlastně přesunu tady, vlastně ten epic quest odevzdám zde, potom se vlastně přesunu dále. Buď do Forsaken Inn, jako pokud bych tam jakoby měl nějaký quest, který je třeba přímo na odevzdání tady. No a potom se vlastně zpátky přesunu do Eglin Campu. Takže tady toto bude dneska takové kolečko. Já si myslím podle mě, že to je tak akorát na tadyhle tu dnešní epizodu. Jo, dneska to bude takové, než jednoduše, a spíš to bude takové to cestování. Takže uvidíme, jak se teda bude, dařit, jako vždycky. No a já jdu teda na to. Ty questy jsou celkem jednoduché. Tady tyhle jsem trošičku, ne že pozapomněl, ale jakoby tyhle jsem trošičku vynechal, jsou to pro levely 22, takže to pro mě nebude žádný problém. No a uvidím, jak se teda bude teda dařit. Snad zase to nebude to, že se jako, že zbytečně zase budu umírat nebo takhle, jo, takhle to spíše myslím. Dobrá, tady teď musím, jo, dojet tady. Ty mi něco dáš? Ne, nedáš, dobré. Tak jo. Tak já jinak teda zase teda děkuji za předchozí epizodu, děkuji za zhlédnutí všem, kteří se právě na ten minulý Lotro gameplay podívali. Já teďkom bych chtěl opravdu teďkom vydávat ty Lotro gameplay daleko častěji, jelikož já říkám, já teďkom Lotro teďkom v poslední době hraju celkem dost. Nebo jakoby, když mám jako vždycky čas, tak si vždycky rád zahraju. Tak počkat. Jo, tady je. Nebo tady by měl být. Takže aspoň to budete mít takové z první, no jako ne, že z první ruky, ale bude to aspoň takové, že jakoby ty videa prostě budou častěji, plus samozřejmě budu vydávat videa jakoby z mojí hlavní postavy, případně na nějaké ty instance. Jich je celkem dost, případně až bude zase nějaký event, aby zase natočil nějaké to videjko, přece jenom jakoby hodí se to a já si jakoby vždycky jakoby o to si s vámi prostě podělit, o jakékoliv ty novinky, co se týče jakoby Lotra, jakoby in-game takhle. Takže tak. Počkej, já musím zabít. Jo, Goblin Food Barrel, aha. Dobře. Tak, pozabíme tady většinu těch mobů, co tady, které tady najdu, přece jenom vždycky se to hodí na díry a proč to, jako proč nezabít, že XPčka se vždycky hodí. Tak a jinak vlastně teďko, až vlastně jakoby teď v pátek, ještě tento týden, jelikož já se budu vydávat vlastně dneska, myslím, že dneska je čtvrté, dneska je 15. jo? Takže vlastně dneska ten díl vlastně vyjde, tak právě ještě buď dneska, nebo zítra už vlastně dostříhám tu poslední vlastně část vlastně těch zajímavostí o Halo, už to prakticky mám hotové, dalo by se říct, že to vlastně budu jenom upravovat vizuálně, takže máte se opravdu na to těšit, jo, dá se s tím opravdu co nejvíce záležit a to prostě stojí za to, jako v rámci jakoby toho editu, takže snad se vám to teda bude líbit. No a vlastně až to teda dodělám, tak vlastně potom se vrhnu na video o Vardinovi, které jsem vlastně teď sliboval, kdy vlastně rozeberu ty jeho spely, kdy vlastně jakoby ukážu ty, jakoby, ty jednotlivé ty kombinace, které se právě jakoby dají jakoby stavět a vysvětlím prakticky jakoby to každé použití toho vlastně toho daného kombíčka. Bude to delší video, ale jako myslím si, že to určitě bude stát za to. Tak. Tady ten quest samozřejmě udělám, jenom se chci podívat, co mi to dá. Nedáš mi sice nic dobrého, ale aspoň je to furt jako lepší než nic. Wow. Tak, vezmeme toto. Hlavně ty barely. Tak, jo, teď to vlastně bude to stejné, jo, já vlastně budu muset pomoct vlastně odejít z toho kempu, samozřejmě to je klasické, klasika to, že oběhneme celý kemp, on vezme jednu věc, že, pak zase toto. A tak aspoň to bude takové pohodové. Já říkám, tady jako když je prostě ta, nějaká ta větší lokace, já prostě musím nějak improvizovat. Jo, tady prostě to jsou takové někdy ty situace, že prostě jakoby člověk, i když si třeba naplánuje to, tak jako vždycky jakoby se do toho hodí něco jiného, jako v rámci toho expení, že, takže
spíš jako teď je to taková ta improvizace, protože tady těch questů je opravdu hodně a já to prostě musím fakt jako nějak rozdělit, aby vlastně v těch videích se třeba zbytečně nejezdil jakoby z jednoho konce mapy na druhý, kde třeba jako, že třeba udělám quest tady, pak třeba pojedu sem, pak zase sem, že, tak jako je to takové zbytečné. Takže říkám, jako fakt do člověka jako si to vždycky musím jako před tím videem vlastně trošičku naplánovat, rozebrat vlastně ty jednotlivé ty části, jakoby ty sekce nebo jakoby ty části, jakoby kde mám ty questy a vlastně jakoby se zbytečně v tom videu nezdržuju, nebo spíš vlastně a to video je o ničem a třeba prostě říkám, fakt jako nejezdím z jednoho konce mapy na druhý. Zatím ani jednou čtverec smrti, to je nějaké až hodně divné. Tak. Ještě mi chybí... Ne. Jo, teď vlastně ho, jo, už vlastně ho jenom musím doprovodit to. Dobrá, dobrá. Tak to potom, jo? Jo, hlavně ať mi to NPCčko neumře, ty vole, to by bylo jako nemilé docela, no. Jo, vlastně jako jo, ještě vlastně to by to mi asi napadlo, jelikož vlastně ještě mi chybí na ten crafting, tak já bych to asi udělal takhle, že já bych se potom asi v vlastně, mimo video, bych se ještě někdy musel, říkám, jako už dodělat konečně ten crafting, a vlastně už právě můžu těžit tu barou iron. Já už to sice pomaličku získávám, mám jich 15, tože jako je slušné celkem. Takže, jo. Takže... Říkám jako... Asi bych to udělal v tom, jo, asi to udělám v mimo video. Jelikož asi samostatné video, kde prostě budeme jakoby chodit a doslova jenom těžit to. Těžit tu rudu, jako aby se to na ten crafting by bylo celkem nože, o ničem a tak. Jako vesměs. Asi bych jako vyložený o tom asi samostatné video prostě nenatočil. Oh. Tak shield bash, pojď, šup. No jo, ten padl, ty, jako ten padl hodně rychle, jako na to, že mě tolik HPček. No jo, hlavně taky kvůli tomu, že jsem konečně dostal novou zbraň. Tak vezmeme toto. Paráda. Ach, já fakt miluju tady tyhle ty questy doprovodit NPCčku, já jako nevím proč, já prostě... Protože fakt to je někdy tak nekonečné, nebo se to zdá nekonečné, že to je hrozné. Nebo ne, že to spíš už přijde jako, že to je až, někdy až k vsteku, než aby to jakoby bylo k něčemu. A tak většinou ta odměna aspoň je sladká, jak se říká. Tak, samozřejmě, jako rychleji, to už bych sem chtěl asi moc, že? Klasika, jo, že dej si na čas, kamaráde, dej si na čas. Pohoda. Tak, konečně, tak už ho našel, výborně. Tak. Teď už si to nepamatuju, jo, ještě vlastně budu muset vyvést ještě, jo, kousek tady. Tady toto. Jako já říkám, já když jsem tady dal tady ty Lonelands, celkově tady dal tu lokaci, prostě pro už několikrát, jako za nespočet prostě postav, tak já kolikrát si fakt ty questy nikdy prostě nepamatuju. Ale, jako, už jako já vím proč, jako fakt já nerad dělám questy, kdy fakt člověk musí doprovodit to NPCčko. To je neuvěřitelné. Tak, výborně. Tak jo. Mám to teda hotové. A já se teďkom teda můžu vydat tady.
No a vlastně ano, jak jsem to vlastně říkal, já vlastně teďkom dojedu tady, udělám questy tu. Kurňa, jsem ti měli pokoj. Tak dojedu vlastně tady, udělám questy tady, odevzdám to tu, půjdu sem a pak půjdu tady. Jednoduché jako facka. Ale jako člověk by ještě třeba jakoby řekl, že nejtěžší pro mě třeba jakoby část, jako co se týče třeba editu toho videa, jako právě třeba Lotro gameplaye, tak jakoby není přímo samostatně třeba, než ten střih, nebo jakoby prakticky tady je jakoby takhle, celkově u Lotro gameplaye je prostě minimum střihu, to jako fakt jako musím dát tady, fakt jako to je opravdu tady jakoby skoro jakoby není skoro žádná úprava, jako v rámci toho, jako uvozovka, když to vezmu takhle, ale co opravdu já fakt jako já nesnáším, je vymýšlení názvu vždycky na ten Lotro gameplay. Ono se to fakt třeba může zdát, ale já už prostě třeba, jako i když i třeba jak jsem tečkom jsem vydával, myslím, že to byl 22. díl, tak člověk už prostě fakt jakoby někdy prostě neví, jako když třeba je to takové úplně basic expení, prostě třeba co tam má třeba dát za název, prostě jako opravdu člověk, nebo jakoby, jako já třeba nevím jak vy, jak byste to třeba dělali právě vy, ale já opravdu fakt jako zapomínám kolikrát, nebo jako ne, že zapomínám, nebo že si prostě nemůžu prostě vymyslet jakoby nějaký no, jakoby smysluplný název pro vždycky jakoby to dané video, jako v rámci toho Lotro gameplaye. Jo, tady dolů, sice teď si zlomím nohu a budu tam muset to plavat, ale aha, dobrá, tak to jsem nečekal. Tak je to prostě pro mě takové, jakoby, jaký mám dát prostě název na to video, když je to prostě basic explain. Já vím, že to třeba zní úplně jako hloupě, ale prostě jako pro mě je nejtěžší vždycky vymyslet název. Případně pokud třeba natáčím nějaké složitější video, tak třeba úvod. Já nevím, jako zkus, jako, pokud se sami někdo třeba díváš sem, jako tady, tak je to právě takové, nevím, jako by to vždycky dělal strašný prostě problém, úpravy u toho Lotro gameplay, jako někdy samozřejmě, jenom jako ne u všech, ale prostě někdy u těch. Tak mi to prostě dělalo takový prostě problém. Ale jako říkám, jako člověk prostě už musí aspoň jakoby vždycky vypíchnout nějakou tu část, že třeba jako, já nevím, byl jsem třeba v tábor goblinů, že, a potom například jsem dělal třeba epic quest, že, tak to prostě třeba jako nějak třeba zkombinovat. A jenom mi to přijde takové divné, jenom mi to prostě přijde někdy takové divné. Prostě jakoby v tom smyslu, nebo to spíš složité pro mě, jako by vymyslet nějaký prostě název. Nevím, třeba už nemám ani fantazii, to víte. No, nebo i když, těžko říct. Proto říkám, že ono je strašně někdy těžké aj komentovat právě to MMORPGčko. V tom smyslu, že jakoby, co prostě třeba člověk má jakoby říkat, jakoby během toho hraní, takhle. Proto vždycky se snažím, aspoň vždycky o něčem mluvit, nějaké to téma, v rámci jako té vždycky té dané jakoby té hry. Jakože třeba bych třeba jako dával třeba nějaký třeba tip, případně si třeba popisuju jako nějaké ty věci okolo toho. Nebo třeba právě okolo těch questů, které třeba právě plním. No a snažím se vždycky jakoby to nějak třeba nasnít, třeba co bude třeba v dalších videích a tak dále. Takže je to hold takové, jaké to je, no. Ale jako jak říkám, jako mi to baví, ale já prostě říkám, já opravdu nevím, jak bych třeba fakt jako dokázal třeba nějak akčním stylem, nebo prostě ne, že akčním, nebo prostě jakoby, jak nějak prostě úplně efektivně, to slova prostě, jak to říct, jakoby nějak prostě komentovat právě MMORPGčko. U Halo je to třeba něco jiného, jako je to něco jiného. Jo, jako tam třeba, když si třeba jakoby, když třeba hraju jakýkoliv, říkám, může to být jako klasický mod, jak já už jsem právě natočil na to ty dvě videa, případně třeba je to obyčejná hra na Legendary, tak vlastně tam jsme třeba dokážu to nějak třeba popisovat, nebo jakoby se třeba dokážu nějak fokusovat jakoby více na to. A nějak to prostě jakoby komentovat jakoby více, protože přece jenom to je něco jiného. Ale u toho MMORPGčka prostě fakt jako někdy já nevím, upřímně. Ne? Jo, ty jsi zase zašel za mě. Jaj. Tak bum, dostaneš štítem, zapíchnu tě a asi dole, výborně. Jo, takže prostě je to takové, nevím, jako mně to prostě třeba přijde jakoby takové, pro mě je to takové prostě složitější. Jo, jakoby celkově prostě jakoby jak aktivně komentovat to Lotro, ten gameplay.
A tak hlavně jsem rád, že vás to baví, že se na to fakt jako díváte, jo, že prostě jako, že se vám to jakoby prakticky jakoby aspoň jakoby jako nějaké teda líbí. A jakoby co právě i podle těch ohlasů, jo, co dáváte na ty videa, i podle zhlédnutí, já jsem za to právě strašně rád, jako. Takže, jak říkám, mě to prostě baví, já tady to dělám strašně rád, hlavně teda pro vás a taky si aspoň u toho vždycky pogamesím. Já to vždycky prakticky beru, že Lotro gameplay je třeba série, kde vlastně jakoby já si prakticky jdu jenom zahrát Lotro, akorát to prakticky jenom u toho natočím. A to jenom u toho prostě třeba něco říkám. Takže tak. Ale hlavně, že, vás, že to hlavně baví taky vás, to je ta, pro mě to je, kurňa. Pro mě tady toto je ta nejdůležitější věc na tady tom všem. Stejně tak i Halo, samozřejmě. Tak, no a jsme sem tady trošičku se rozkecal o něčem. Než jsem se dostal právě už tady nahoru, paráda. Jo, tady je ještě ten další ten lockbox, poslední. Ne, ještě jeden. Tak ten hádám bude až tam někde. U toho bose, kterého budu muset zabít. Jo. Jako upřímně, kdybych jako se běhl tady dolů, jakoby skrz tu skal, tak se ani ne, tak se ráně nebudu ani divit. Tak, mám tě. Tady vezmeme další ten lockbox. Dopisy. Oh. Dobrá. Že by ta hra konečně něco vyslyšela a dala mi jako něco, co využiju. Počkat, já to dám místo toho. Jo. Tady. Yes. No jasný. Kolik vám už mají tu? 71, paráda, to je dobré, to je hodně dobré. Tak teda dojedu ke, ano, ke Kandaitovi. Pokud to tady jako říkám správně, fakt jako někdy ty jména si to nedokážu. To já tam dojedu, použiju ten. Použiju tady tu, Mithril Coin. No tady toto. Fate, Agility. Ani jeden nepoužiju, ale tak díky. Finish. Tady si určitě vezmu luk, to je jasné. Aspoň ho vyměním a budu mít teď lepší. Paráda. Paráda. Forsaken Inn. Tak, Search Summit. Ne. To si nechám právě na příští ten. Nebo i když... Jo, to si nechám na příští ten. To teď trošičku vynechám. Protože tam ještě bude, mě právě bude čekat ještě instance. Vlastně já budu muset dojít tam. Takže takhle. Já si asi vezmu do Forsaken Inn, si ještě vezmu za Mithril Coin toho, Mounta, jo a tam dojedu. Sice to není napsané jako Swift Travel, ale tak aspoň jakoby to je rychlejší než, tam, než takhle jakoby tam dojet klasicky. Tak. A questy mám, jo, uvnitř. Dobrá. Tak, komu to odevzdávám? Jo, tady. Co mi dáš? Jo, takže štít je k ničemu. Stejně taky boty, a tak to je asi jedno, co si vezmu. Finish, dobrá. A dej mi další, jo, to je tady toto. Tak to je vlastně tež, pro mě tady je celkem to zbytečné, ale tak. Furt lepší, já jsem to prodám. Tak, sell. Prodat. Aha, prodat. Jo, to už mám lepší. Tohle to je na, sice na might, ale to si asi, tyjo. Proč je to kladivo, anebo si nechám tu díku, to je vlastně vesměs. Critical rating. Zatím si to nechám, to budu muset ještě na tom to pouvažovat a... Jo, tohle si equipnu, na to jsem úplně zapomněl vlastně. Já si to musím dát... Jo, já si dodám místo toho... Fiend Killer, to je on, takže ten si dám pryč. A je to ten, přesně tak, to můžu vyhodit. To nemá cenu ani prodávat. A tohle je, jo, to teda nevyužiju, dobrá, tak jo, no a já točkom jakoby se prakticky vrátím
zpátky do toho Eglane Campu a tam bych to vlastně tady toto video teda zakončil. Jo, jako říkám, jako dneska to bylo takové krásné kolečko, jo, chtěl jsem tady toto prostě už dodělat, tady tyhle ty questy tady už, ať už to mám jakoby než z krku, ale tak ať se prostě v tomhle tom posunu, takže takhle. V příštím díle bych sem udělal ještě ty další questy v tom Minas Eriol, jo, tož vlastně hádám i budou ty poslední questy, tady. Takže tak, no a tím pádem vlastně až teda dodělám tady, tak se vlastně potom přesunu zde. No a potom asi už se pomaličku budu sesovat tady do Ostgurut. Příštím vlastně videu by se už mohl být 25. Myslím si to jako osobně. Tak. Ale fakt jako budu muset jako ještě si potom aj toto mimo video dodělat tu ten crafting, a co já jsem fakt jako dojedu na ten Barrow Iron. Já vím, tady to jsou, či Silver Deposit, já vím, tady to je na ten Journeyman, já potřebuji právě se dostat přes tady toto Aberdeen, což je prakticky jakoby jo, tu má učení, dal by se říct, jo, nebo si úplně taky začátečník, dal jako v uvozovkách, takže se přesto budu muset dostat. No a pak už teda budu moci teda těžit tady. Tak jo, a jsem tady, kde jsem začal, výborně, takže jo, takže jsem se teda vrátil hezky tady na místo, kde jsem tady toto video i začal, takže tím pádem je pro toto video teda všechno, já jsem tady toto video chtěl hlavně udělat jakoby takhle, jakoby celkatel náplně, prakticky říkám, jakoby šlo takové prostě to kolečko, jo, abych prostě dodělal ty questy, které už jsem to prostě tady chtěl dělat už předtím, ale tak přece jenom jakoby beru to systematicky, jo, beru to takové prostě, jak jsem to vlastně vysvětlal na začátku, vlastně já se nechci jakoby zbytečně jakoby jít třeba jakoby, udělám třeba jeden tady, pak půjdu tady, pak tady, pak tady, no prostě znáte to, a to prostě není na přeskačku, že to prostě chci vzít prostě systematicky, jo, tak až v tom jakoby videu jakoby většinu toho času fakt plním ty questy, jo, než zbytečně prostě jezdím jakoby z místa A do místa B, jo, jako se to teda chápete, takže takhle. No a příští videu teda půjdu dělat ty questy teda tady, já si vlastně můžu rovnou označit. Některé asi se mi nehodí hned do toho, čat tady, tady a tady, jo, tady je většina questů, potom se vlastně přesunu, až je udělám tady, tak se přesunu zde, a potom vlastně jakoby směrem tady k tomu vlastně k Ostgurut a tam vlastně už pak budou ty další, tak jo. Takže to je pro toto video teda všechno, já teda doufám, že se na tady tohle ten díl Lotro Gameplay teda líbil, a já se teda budu zase s vámi zase těšit u dalších videí. A samozřejmě hlavně u dalšího Lotro gameplay. Takže já se vám teda loučím, tak se zatím mějte a čus.